dalej je to stosují. A proto je tak důležitý ta podpora ze spolu. Aby my jsme mohli říct, ne, my si to přeje, to je ta lid to žádá. A to byla naše dohoda, aby to, co v tom filmu je, byla pravda. A to jsme podrželi. Takové věci se stanou, prostě, když to probíhalo, to budování socialismu, v podmínkách studené války. A vám to vadilo teda? Obecně přítomnost humoru v tom filmu, nebo? To heslo nemá, není heslem, bych řekl, který ukazuje konec, ale naopak bude nový začátek.